Zapínej hlavy, pínej, kurvíš ho. Jako snad jste viděli, že se mu nevybil. Já vím, že se ti řeknou sám. Jak to mluvíš s babičkou? Takže bacha, hochu, jo? To se mně ale vůbec nelíbí. Víš, že se nenučí to, když jsou nechce. No, ale to už je úplně jedno, ale nemusíš takhle mluvit. Podívej se. Přestaň. No tak jako, já to budu... Zapni monitor, ne? Nesvítí. Hele, Viličku. Monitor. Vilmo. To nevím, jak myslíš. Zapni si to. Nevím, jak myslíš. Nevím, kde to brání, vidíš to. A oni jsou tam. To je něco tam nový, ne? Jo, ale tohle je podle mě spíš malé. Jo, jo, jo. On to dělá schválně, vy? Vy jako opravdu nebije, ale... Tak jak on se prostě... Čudle, takový malej čudla, vole. A jak to? Jak peláší. Kde mám na tý zapolení? Hele. Skoupila, jo? Jo. Malej. Ale jako řekni mi, to mám zapnout. Tady ten šumlík nahoře na monitoru. Jo. Ty mačka bužá. Tak to nejde, no. Když to zapne. On tam potom ještě k tomu ten blbej analog. Vyšlo toho počítače. Ale mě to nešlo, tak já mě to šlo ten analog jenom se no, to... No, ale nezapínej ho a půjď do kola. Jdi od toho. No, ty se prostě nekonec, když říkám, že ti říkala máma.
ti říkám, lidi, od toho. Vidíte, že se to zapíná, no? Huh.